Já jsem ti schválně vám vybrala malý věneček, abyste to neměli. Tak, a to má hodně. Aha, tak to jsem si na... Tak se to dej na tu skořápku. Tak to udělej obráceně, aha, dej si to na skořápku. Teď to já jsem spojit tu skořápku. Dobrý, to stačí, Kájo. Dávej tam toho zbytečně moc. Aha. Je, vidím prd. Tak a chvilku to musíš přidržet. A dej si to blíž k těch skořápkám, musí vedle sebe, že? Aby to bylo hezké. Jo, tak super. Tak zase další skořápku. Prvouku. Tahle ta žlutá je krásně jarní, viď? Ta to úplně rozzáří. Super. Tak si to otočká, jo? Kdyby si to otočil na sebe, tak bys na to možná i viděl. Jo, aha. Tak, namaluj. To bych nedělala, že bych to přetírala různýma barvičkami. Jo, aha. Nechala bych to asi v jedný kraju. Nechej to takhle, už to stačí, jo? Super.